Dobrý den, dneska máme neděli. Je právě 13:50, já jsem se teď vrátila z práce. Pracovala jsem až do 1:30 zhruba. A pak jsem byla na krátkém nákupu, jenom jsem si chtěla koupit šťávu a vodu. A koupila jsem si pizzu, protože se mi nechce vařit. Protože jsem strašně unavená. Chtěla jsem začít vlog včera, akorát, že jsem reálně byla v práci skoro celý den. Pracovala jsem 13 hodin, takže jsem fakt čas neměla prostě. A ani jsem neměla čas stříhat jako vlastně minulý vlog, teda jako z minulý týdne, takže ho začnu stříhat dneska a vydám ho zítra místo dneška, protože prostě vůbec nestíhám. A jinak teda mám dneska odpoledne volno, zítra mám volno, úterý ráno, odpoledne mám volno a na večer jdu zase pracovat. A pak to bude zase masakr, protože pracuju od 9 do 1, od 5 do 10. Ale určitě to nebude do 10, to záleží podle na tom, kolik je lidí vlastně na hotelu, kolik bude v restauraci a tak, takže uvidíme. Nicméně teď si jdu dělat pizzu, pak se najím, dám si pauzičku, možná se i trochu vyspím. A pak musím udělat reset, musím si všechno uklidit, umít a tak dále, tak uvidíme, jak to půjde. A teď se jdu najíst. Dobrý večer, jak jsem říkala, tak jsem říkala, že budu odpočívat a tak. A usel jsem hned po obědě s tím, že jsem si lehla do postele a prostě paf. A chtěla jsem jít na nákup kolem 5:40, protože kamarádka šla do práce, tak jsem si řekla, že ji jako doprovodím a cestou půjdu vlastně na nákup a ona do práce. To se mi nevyvedlo, protože jsem si dala asi 5 budíků a probudila se 17:50. S tím, že ona už vlastně odešla a já než bych se připravila a odešla na ten nákup, tak by bylo zavřeno, protože se zavírá o 6:30 a potřebovala jsem udělat nějaký větší nákup, takže mám smůlu, ale půjdu tam zítra, to nevadí, není to žádná katastrofa a teď tady teda stříhám video, který vydám zítra, musím si trochu pospíšit, protože musím být teda na zítra připravený a trvá docela dlouho, nebo jako 10 minut, ale ještě tam musím předat jako věci zlyžování, fotky, vysvětlování a tak dále, takže mi to zabere nějakou dobu a mám strašně chuť na mekáč a mám taky chuť jít řídit, takže možná pojedu pro mekáč. Je to za zhruba půl hodiny cesty, ale to mi nevadí. S tím, že prostě budu mít jídlo. Takže si myslím, že do 8:30 bych asi dělala to video, což je hodinu. Potom bych se nějak vypravila, šla jela pro ten mekáč, najím se tam, pojedu zpátky a pak půjdu spát nejspíš, nebo budu stříhat video, uvidíme, jak se budu cítit. Myslím si, že nebudu zase tak unavená, protože jak jsem vlastně měla dlouhý spánek, tak nebudu unavená, ale to je jedno. Nicméně taky jsem si umyla všechno, nádobí, suší se mi tam a tak a zítra si musím umýt podlahu, vyluxovat a vytřít. A tak, já do teď teda stříhat to video, musím ještě tam přidat věci jako ze snowboardu, jak jsem byla tento týden a tak, ale myslím si, že to bude fajn video, doufám, uvidíme. A já jdu stříhat. Dobrý večer, máme 1:50, teď se vrátila domů, byli jsme teda v Mikloči a jak jsem byla u kamarádky a jenom jsme si povídali, nic jsem nenatáčela, protože jsme prostě jenom jedli a tak. Mám plný břicho, už se těším do postele, tak se uvidíme zítra.
Dobrý večer, právě jsem si vrátila z procházky, je 18.07, byla jsem ještě u kamarádky a byla jsem na nákupu, takže vám ukážu všechno, co jsem si pořídila. Pořídila jsem si perlivou vodu, protože jsem si koupila tu šťávu, mám brambolky, mám pár mrkví, salát, takové svačinky, mozzarellu dvě, protože byly ve slevě, mango dvakrát, protože to taky bylo ve slevě, brokolici, rajčata, tři okurky, víno a rikotu, takže hodně ovoce a zeleně. A teď si všechno uklidím, musím vydat teda video a pak buď budu hrát na Nintendo, nebo prostě budu odpočívat, potom teda si trochu najím, pak půjdeme do sauny, večer půjdu normálně spát, nikam jinam jako nepůjdu, protože zítra ráno chci jít lyžovat, pokud to teda mi vyjde, a to je vše, tak si to jdu teď uklidit a uvidíme, co budu dělat. Dobrý den, dneska máme středu 25. je 13.16, teď jsem se vrátila domů z práce. Byla jsem na rychlém nákupu, koupila jsem si suchý šampon, sušenky a punčochy do práce a ještě něco, pizzu, kterou si dám k obědu. Teď ale nemám vzhled, takže si to dám za chvíli asi. A mám chuť se koukat na seriál, takže se kouknu na seriál, protože jsem včera, místo abych šla do práce, tak jsem měla volno, nebo teda šla jsem do práce a pak mi řekli, že můžu jít domů, takže jsem šla do práce a pak jsem šla zase domů. A chtěla jsem se koukat na seriál, tak jsem hledala nějaký nový seriál, na který by jsem se mohla koukat, protože jsem říkala v minulém videu, že nechci trávit čas furt na TikToku, takže jsem si našla seriál, který se jmenuje Woman of the Death, teda of the Dead. A je to seriál vlastně o ženě, která ztratí svého muže a prostě ona chce najít toho muže zabil a čím víc jako se snaží najít nějaké věci, tím přichází na víc a víc věcí a je to fakt zajímavý, je to v němčině, takže teda originál je v němčině, takže se na to koukám v němčině, protože chci zlepšit němčinu a tak. To je asi vše, co bych řekla, potom musím dělat trochu administrativy, musím poslat. Mám se nějaké věci, musím se podívat na věci do školy, co musím zařídit a tak, takže tak. A nevím, jestli jsem to řekla, myslím, že jsem to neřekla zatím. Místo abych končila 18. února, tak končím 12. února, protože jak jsem říkala v minulém videu, myslím, tak jsem chtěla mít volno příští týden. Ale příští týden volno mít nebudu, nebo budu mít, ale nebudu mít jako prázdniny. A já jsem chtěla mít prázdniny celé jako dohromady, takže jsem se zeptala včera a budu mít vlastně volno od 12. A nevím, jestli 12. budu pracovat celý den nebo jenom půl dne, doufám, že budu pracovat jenom půl dne, uvidíme. Nicméně budu končit o týden dřív, což je super, protože se budu moct psychicky připravit do školy, budu moct jít ještě lyžovat párkrát, prostě budu si moc užívat a odpočívat, než začnu školu 20., což je fajn. A to je asi vše, myslím, co bych chtěla říct. Já se jdu koukat na ten seriál, pak si udělám tu pizzu, pak budu dělat administrativu a pak jdu zase do práce na 5. Takže tak. Dobrý večer, právě jsem se vrátila z práce. Je pátek 27. 1 hodina ráno, musím se navečeřet. Udělám si asi hranolky v troubě a sojevý prsty v troubě taky.
a či mám všechno dohromady. A pak se musím vyspinkat, bude to krátká noc, protože zítra zase začínám na 9, takže budíček v 8, vysprchu si ráno a tak. Je to docela masakr poslední dny, takže jsem nic nenatačila, ale myslím si, že jsem to říkala v minulém vlogu, že to bude zase masakr. Nicméně to tak prostě je, budu takhle pracovat až do neděle. V neděli odpoledne mám volno, což ujde, ale mám spoustu věcí administrativních, které bych se chtěla udělat, ale prostě jsem tak unavená, že vůbec nestihám. A prostě jenom spím, odpočívám a tak. Taky bych se chtěla normálně jako uklidit, vyprat a tak dále, ale bohužel to nejde, takže tak. Já si jdu teď udělat večeři, mám i radši tomu cerálový salát, takže si to taky dám. No a pak půjdu do postele a my se uvidíme zítra. Dobrý den, dneska máme pátek, je 13:30, teď jsem se vrátila, spala jsem 5 hodin, nic extra, ale bohužel to tak je. Teď jsem byla na nákupu, koupila jsem si věci, aby jsem si udělala burgera, takže si udělám burgera k obědu s hranolkama a pak si udělám salát, jdu zase do práce na 5, takže budu mezi tím odpočívat, administrativu dneska dělat nebudu, prostě to nechám na neděli. Doufám. Doufám, že se mi to povede, nicméně vás asi tady nechám, rozloučím se s váma, protože fakt jako až na odpočívání tak nic extra dělat nebudu a budu se stříhat tohle video, takže se zase uvidíme zítra. Doufám, že se vám video líbilo, i když nebylo zase tak zajímavý. A my se teda uvidíme znovu zítra a tohle video doufám vyjde v neděli, tak se mějte hezky a uvidíme se příští týden. Ahoj! You found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah.